Dohaj, to je zmrt. Uf. A oh, tam na to haj, no. Ačkoliv, počkej, může se tím zabít? Ne, nevím. To je dobrý. To je mega jolo prostě toto. A prostě a teďka tady můžeš dřepět a oni tě v životě nenajdou, to je fakt dar. Tady se určitě pozvedali, no, hajzlové. Jo, no, zvedl hned, podle mě. Ale mně hlavně zase přišlo, že tam jsou tři, tyjo, já musím začít dávat pozor. Oni tam byli, ale. Tam byl druhý tým ještě někde vzadu. Aha. To nejsou žádný mobky, kurva. Všechno zabitý. Jo, jsou tam uvnitř. Takový hnusný zvuky, že? Čevachtací. Jo, to fakt zní jak kroky prostě. Mm-hmm. Kolikrát. To je úplně na hovno. To nějakou mapu někde? Myslím portu někam dozad třeba. Možná tam jako ze spodu. U toho. No a my bounty, no to na piču teďka. Jo, tady u okna byla jedna trepa a druhá je u těch posledních dveří. Drž hubu. Je to, že někdy byly kroky úplně všude. Tak on se moc neschoval teda. Mě hlavně furt sight, takže. A tady, jo počkej. Ale to není bounty, ne? Ne. Jalo. Jsi dobrý. No, tady máš zvenku dalšího. Jako zabíjí se tady, o tom žádná. Borec nevěděl vůbec. Hmm. Nestíhal. Chudák. A tam je uvnitř, no. Já vím, viděl jsem. Ty vole, dostej berou všichni, ale... Tak to zrotuj úplně. Se mi přestává líbit tady. Úplně jako ze pryč. S potkem a... Barel. Ha! Uf! What the fuck? No, jako dobrý. To byl zas ty vole, jako hra měsíce prostě tohle.